Ahoj, dobrý den, vítejte u dalšího videjka. Nyní se nacházíme u dalšího videjka z hry Sim Simulator, takže vítejte. A dneska máme autobus, trolejbus, Škoda 27TRN z Ústí nad Labem a jedeme z Bělice na Rychtářsku linku 17. Chci poděkovat, nebo vlastně nebylo nic děkovat, no nic prostě, mám trolejbus od Oheň 299, je to tak youtuber, takže tě letím ho zdravím, jedeme z Bělice na Rychtářsku linku 17, tak snad se mi to povede, takže jdeme do kabiny. Máme nastartované vozidlo. Musím odbrzdit. Jo, nemám nastartovaný, takže ještě musím nastartovat vozidlo. Tak. Dát si tam Dčko a teďko můžeme vyrazit. Patrně, aby se to nevypil zase plyn. Co snad se mi to nevybije. To tady není, jo. Příští zastávka Dobrodružná. Dobrodružná. Příští zastávka Štefkova.
Števkova. Sakra, už jsem dojel. Tak to asi z dnešního videjka bude všechno, že už jsem nějak asi dojel a já to tam neumím dát zase zpátky, takže jo, to by bylo asi pro dnešek vše, já vám děkuju moc za pozornost, nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát odběr a zvoneček, aby vám podobný videjka už neunikly a trolejbusy asi točit nebudu, protože zatím ještě tolik tak neumím. Musím se to ještě naučit, a když se to naučím, tak budu točit trolejbusy, ale nějak to tam pípá. Takže to bylo vše a no víte co, ještě to, nebo ještě můžem dát třeba něco jiného třeba. Asi jo, asi tam dáme něco jiného. Ale nevím co. Přemýšlím. Trolejbus asi ne. Tak nevím. Asi autobus. Asi autobus tam dáme. To už jsem tam měl. Asi už to ukončíme, takže to by bylo vše. Já děkuji moc za pozornost, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Budem takový první videjka neunikli, doufáme, že jste si tohleto videjko užili a doufáme, že příště mi to už vyjde líp, to videjko, takže to by bylo vše. Já děkuji moc za pozornost a u příštího videjka se vidíme příště, tak čau.